Ve středu 3. listopadu vystoupil v Dubském kostele Neposkvrněného početí Panny Marie houslový virtuos Pavel Šporcel. V Dubí hrál vůbec poprvé a zvuky jeho modrých houslí zcela zaplnil prostory této úžasné stavby. Na dnešním dušičkovém koncertě hraju společně s úžasným varhaníkem Vojtěchem Novákem. A budeme hrát společně program složený se skladeb skladatelů Johanna Sebastiana Bacha, Georga Friedricha Händla. Já budu hrát variace na píseň Kde domov můj a zakončíme celý koncert krásnou melodií Thais od Masneta. Na koncert se těším moc, vždycky v kostele mají ty koncerty krásnou atmosféru a tento koncert je akusticky velmi krásný, hraje se tu opravdu hezky, alespoň na zkoušce. Trošku se jenom obávám té zimy, která tady panuje, tak věřím, že přijde hodně lidí na to, aby ten kostel jsme společně trošku zahřáli. Nezaměnitelná atmosféra dušičkového koncertu zaplnila kostel téměř do posledního místa. No, pana Šporcla, protože ho mám ráda. To je hezká hudba. Teďka ta kultura nebyla vlastně docela dlouho, no, tak se těším. Já jsem tady na koncertu poprvé, ale moje sestra do toho Dubí chodí velmi často. Jo, i na ty varhanní koncerty a tak dále. No já vlastně mají asi šikovného starostu, protože jsem vlastně poměrně velký celebrity, co mi říká sestra, telefonujeme denně, že jsem dostanu do Dubí vlastně a ještě hraju zadarmo, takže to je jako unikátní. Přijel jsem z Německa, kde žiju přes 50 roků, poblíž Frankfurtu. Koncert uspořádala městská kulturní zařízení Dubí. Všechna protikovidová opatření byla dodržena a vstup pro návštěvníky byl zdarma. Pokud to vládní nařízení dovolí, rozezní kostel 16. prosince pěvecký sbor Ventilky s hostem Pavlem Houfkem při adventním koncertu.